Ahojte všichni, vítám vás zpátky na svém YouTube kanále. Kdo mě ještě neznáte, já se jmenuji Barča, jsem kosmetička, vizážistka a dneska bude první video a takový souhrn produktů za rok 2021. Už jsem o tom mluvila v minulém videu při vánočním líčení, že těch produktů za rok 2021 bylo hodně, samozřejmě rok je dlouhá doba a kdybych měla v jednom videu shrnout všechny nějaké produkty, které jsem třeba vyzkoušela, o kterých bych vám chtěla něco říct a tak, tak by to bylo na dlouho. Takže si uděláme takové série, minisérie, vždycky pleťovka, třeba podkladové báze, make-upy a tak dál, vždycky k tomu něco řeknu. A dneska bude první díl. Bude teda první a bude o podkladových bázích a make-upech, které jsem vyzkoušela a které si myslím, že stály za to, stojí za to a mohly by se vám líbit. Budou v tom samozřejmě i BBčka, beru BBčka make-upy. Bude to tak nějak všechno dohromady. A začnu teda podkladovkama. Mám tady podkladovou bázi. Jako první Essence, je to podkladová báze ze série Skin Loving Sensitive, která byla letos vlastně představena. Byl tam k tomu i pudr a další korektor a další produkty. A tato báze je bez přidaných alkoholů, parfemací, silikonů, parabenů, minerálních olejů, takže vhodná pro citlivou pleť, vlastně neucpává pory, je velmi příjemná, je tam přídavek aloe vera, je to hydratační báze, takže si myslím, že úplně pro všechny takhle z drogerky super podkladovka. A pak tady mám podkladové báze od Belle Cosmetics, protože teď v roce 2021, který už nám bude onedlouho nebo zanedlouho končit, jsem testovala hodně produktů od Belle Cosmetics i v rámci nějaké spolupráce společné a jedna z těch bází byla tato hydratační podkladová báze z 93% přírodní ingrediencí, je to z té série, tam mají víc těch sérií, Nature Beauty. Je to teda hydratační podkladová báze s extraktem z bílého čaje, s kyselinou hyaluronovou, glycerinem, opravdu hydratační, velmi jemná, krásně se vstřebá, nezanechává žádný povlak, není teda silikonová, není vyplňující, vyhlazující, ale hydratační. A myslím si, že je velmi příjemná, příjemně tak jako lehce voní, ta se mi moc líbila. A pak z těch dalších bází je ještě tato báze, tu jste tady u mě taky viděli a je to rozjasňující podkladová báze, fakt jakože mega rozjasňující. Tato báze teda je tam parafinum liquidum, takže si myslím, že na úplně denní používání to jako není vhodné, ale pokud chcete prozářit obličej třeba na večer, na nějakou akci, dodat takovou jako prostě takový ten glow, jo, takovou tu pěknou rozjasněnou pleť, dává si teda pod make-up, protože je to fakt jako mega rozjasňující, tak by se vám to mohlo líbit. Mně to přišlo takové jako velmi zajímavé z těch podkladovek. Jinak já všeobecně podkladové báze úplně moc nepoužívám, protože si myslím, že pokud ta pleť je dobře připravená, dobře hydratovaná, dobře opečovaná, není úplně potřeba tam spát podkladovou bázi, ale to je zase můj názor. A jdeme rovnou dál. Začnu asi s BBčkama, s jícíčkama a tady tak, od takových těch méně krycích produktů. Mám tady ještě, když teda jsme u toho Belle, tak tady mám od Belle Cosmetics tento BB cream Peach, řada Peach. Mám ho v odstínu Ivory. Velmi jemný, krásně vonící po broskvích BBčko, pěkně sjednocuje pleť, je samozřejmě i jako pečující, hydratační, je tady dokonce píšou rozjasňující, krásně si přizpůsobí tónu pleti, takže tento krém na takovéto běžné jako denní líčení, sjednocení si myslím, že toto by se vám opravdu mohlo líbit. A ještě tady mám CCčko, tady to Liren. Teďka je to novinka podzimní, co byla tento Magic Makeup CC. Mě hodně zaujal, vyzkoušela jsem tam víc těch produktů, ještě tady mezi tím je i ten make-up, který vám za chviličku ukážu. A tento krém se transformuje vašemu tónu pleti. On, když si ho nanesete, já jsem to už v nějakém videu ukazovala, ale když si ho nanesete, tak je takhle bílý. A on se postupně ztransformuje vlastně k vaší barvě pleti. Takže ho můžete krásně, rychle ráno nanést prsty, nemusíte se s tím nějak moc jako otravovat. Krásně i voní, mě to připomíná šeříky ta vůně, takže i vůně je velmi příjemná, alespoň teda mně je příjemná. A jinak je teda hydratační, obsahuje minerální pigmenty, což je taky docela jako důležité, přizpůsobuje se tónu pleti, je tam vitamin E, mořské řasy, nevím proč modré řasy. Takže zároveň hydratuje, zároveň dělá krytí. Jemné krytí, sjednocuje tón, velmi povedený produkt, mě třeba natnul takové to rychlé denní líčení, kdy jako nechcete řešit nějak úplně nějaký full face make-up. A když jsme ještě u toho Liren, tak je tady z této řady make-up s 98% přírodních složek
a mám ho teda v odstínu 03 nebo 310, 310 vanila. Mohla bych mít i o něco malinko světlejší na tu zimu, ale jinak byl velmi fajn a je to rozjasňující make-up zase s minerálními pigmenty, což je velmi jako potěšující. Nezatěžuje to pokožku, neucpává pory, ty minerální pigmenty. A jinak vysoký obsah přírodních složek. Vyhladí, sjednotí pleť, jakoby rozjasňuje, neucpává pory. Takže toto byl super, nebo je super, takový zase sjednocující, lehký make-up. Můžete zase nanášet i prsty úplně v pohodě, když zase ráno, ale je tam vyšší, třeba, je tam vyšší krytí než třeba u toho BBčka, nebo všeobecně BBček. Takže to by bylo k tomu. Ještě když jsme u těch mých krycích produktů, je tady tento Fresh Face Foundation, který jsem mohla vyzkoušet letos od Beriem. Je to zase anglická značka, to už jsem říkala v nějakém, tady vám dám videjko, kde jsem zkoušela produkty Beriem. Je tam aronie, vitamin C, kyselina hyaluronová, velmi jemný, lehce krycí sjednocující make-up. Nádherně voní, když si představíte vůni Nivea, tak přesně tento typ vůně to je, takže velmi čistý, je to veganský produkt. Je tam vitamin C dokonce, jak už jsem říkala, aronie a berry, takže i nějaké antioxidanty můžete čekat. Velmi příjemný produkt zase na takové i nanášení prsty, úplně v pohodě to zvládnete i prsty. No a přecházíme postupně k více krycím produktům. Pak tady mám make-up Fresh and Fit od Essence. Toto je make-up zase novinka letošního roku 2021 s vitaminovým komplexem Ečkem a niacinamidem. I přesto, že obsahuje niacinamid, což je spíš složka pro pleť mastnou, nějakou problematickou, která řeší třeba vyrážky, akné a podobně, protože je to sklidňující antibakteriální složka, tak i mně tento make-up sedl. On má hodně takovou tekutou konzistenci, takže je hodně tekutý. To znamená, že by měl být víc i hydratační, není to takový ten kit. Proto si myslím, že by mohl sedět i normální, i suší pleti, protože nezalízá do vrásek. I když je 12-hodinový, tady dokonce je, mám v odstínu 20 Fresh Nude a sedí mi dobře ten odstín. A mně se ten make-up líbí i na denní nošení, krásně vypadá přirozeně, pěkně kryje, takové střední krytí, které se dá budovat, vrstvit. A samozřejmě lepší asi už tento make-up dávat buď houbičkou nebo štětcem. Toto se za mě Essence povedlo v tomto roce a určitě doporučuji. Když jsme v té drogerce, ještě se mohla otestovat tento Catrice All Matte Shine Control Make-up a tohle byl make-up oil free, takže bezolejový, 18-hodinový a hodně matující make-up. To znamená pro mě, pro mou suší pleť, normální až suchou pleť, není vhodný, ale pro smíšenou mastnou pleť, myslím si, že toto se vám bude hodně líbit. Dokonce, co sleduju i nějaké holky jako youtuberky, mají právě třeba smíšenou mastnější pleť, tak si tento make-up taky chválili. Krásně kryje tento make-up i v jedné vrstvě. Myslím si, že na tento make-up je lepší houbička než štětec, on je takový už hutnější, takže více krycí. Mám ho v odstínu 020 Natural Beige, New Beige, což mi sedělo ke žlutému podtónu, určitě samozřejmě si vyberete z více jiných odstínů, takže mastná smíšená pleť, určitě tento make-up se vám bude líbit. Pak tu mám něco, co nenajdete v drogerce a je to Profusion Feel Good Skin Makeup, který najdete na riano.cz nebo SK. A tento makeup, zase tady vidím, že je veganský, obsahuje kyselinu hyaluronovou a má střední až vysoké krytí. Dokonce SPF 15, ale má pěkný, není matující, což je velmi důležité pro normální suchou pleť a má přírodní saténový finish. Opravdu toto splňuje. Dokonce i jako dlouhotrvající, ale musíte vybrat dobře barvu. Já jsem vybrala Light jedničku, Warm Yellow, což já jsem žlutý, podtón, ale byl na mě docela tmavý a teď v zimě si myslím, že úplně. Takže buď si ho budu muset namíchat s nějakým světlejším, nebo si koupím světlejší. A byl tam fakt velká škála těch odstínů, takže si vybere každý. Takže zase velmi zajímavý produkt, myslím si, že se povedl. Přijde mi, že ten trend make-upu se hodně ubírá takovým tím směrem přírodního make-upu, jako aby to nebylo na té pleti vidět, aby to nebyla žádná maska, což mi přijde fakt super. No a dva make-upy tady mám, které jsem vlastně letos jako testovala, jsou od Belle Cosmetics. Oba dva mi přišli super, dělali pěkný finish, krásně krycí, ale trošku bych možná doporučila na jiný typ pleti každý jiný. Tento Ultra Satin Foundation má teda matující efekt, takže on je matující, on je vysoce krycí, opravdu v tenké vrstvě udělá nádherné krytí, udělá Photoshop.
ale velmi přirozený. Není to maska, doporučuji nanášet houbičkou, myslím si, že ta potom je ten efekt takový přirozenější, ale určitě se dá i štětcem. A tento make-up mě překvapil, opravdu mi sedl jak odstínem, tak tím krytím, za mě za tu cenu úplně super. A tento druhý bych doporučila pleti smíšené až mastné, protože má velmi vysoké krytí, ale takové hutnější texturie. Dokáže dobře skrýt nedokonalosti, proto je tam napsáno i correcting make-up a má takový jako vyhlazující efekt, dá se říct. Mám ho v odstínu teda 02 Ivory, seděl mi dobře. Přímo, když to přečtu česky, make-up proti nedokonalostem pleti. A fakt to jako sedělo, na mě to bylo hodně takový jako kit, řeknu, na můj typ pleti. Ale pokud chcete něco hodně zakrývat, myslím si, že tento make-up by se vám mohl líbit. Ale úplně nakonec nemůžu opomenout make-upy Larens. V letošním vlastně roce od ledna já spolupracuju se společností Value, pod kterou spadá Larens Color, tato dekorativní kosmetika a další produkty. A tato dekorativka nebo tyto make-upy korektory jsou s lipozomálním kolagenem, jsou pečující, takže o tu pleť pečují, necítíte na pleti, jsou velmi jemné, hydratační, přirozené a je to prostě jako slast pro pleť. Pokud chcete nějaký vyšší level, je tam až 90% přírodních ingrediencí v těch make-upech, v těch tekutých produktech, takže asi není úplně co. Pokud hledáte něco fakt jako luxusního pro svoji pleť, chcete tu pleť už u toho líčení nebo zároveň s líčením i opečovat, tak tyto make-upy jsou za mě fakt topka. A jsme u konce videa, máme za sebou první díl seriálu shrnutí produktů nebo shrnutí roku 2021, co jsem zkoušela, vyzkoušela a co bych doporučila. A doufám, že se vám to líbilo, doufám, že se budete těšit na další díl tohoto seriálu a taky doufám, že to všechno stihnu do Vánoc natočit a vydat, jinak mi z toho klepne. Děkuji, že jste se dívali až do konce. Dejte mi určitě vědět, pokud některý z těchto make-upů, produktů, podkladových bází používáte taky, nebo co byste třeba doporučili, abych vyzkoušela. Já si to všechno ráda přečtu, určitě vám odpovím. Samozřejmě taky budu ráda za like na video, odběr mého kanálu, zaškrtnutí zvonečku, ať vám neuteče žádné další video a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!